Ranní ptáče dál doskáče. Měla bych si vyčistit zuby. Kde je ta koupelna? Já mám ale hlad. Půjdu si udělat snídani. Co mám asi v lednici? Měla bych si dát to, tu věc, tu dlouhou, co si dávám každý ráno. Myslím rohlík. Dneska jsou ty vajíčka tak drahý. Ahoj babi, jak se máš? No to víš, no, jako vždycky. Jasně, nasnídala ses už? No, já teď nevím. Na lince mám rohlíky, tak asi jo. Dobře, no, dneska musím vyřídit nějaké věci ohledně pojištění bytu. Pamatuješ, kam jsme uklidili pojistné smlouvy? Svítí to a já nevím proč. Zkoušela jsem to vypnout, ale pořád to svítí. Babi, o čem to mluvíš? No o tom světýlku, co tady pořád svítí. O jakém světýlku? Na televizi, plýtvá to elektřinou. Takové světýlko nic nespotřebuje, babi. No ale pořád svítí, tak to musí něco spotřebovávat, ne? Ne, to je jen kontrolka. Stejně to musíme zhasnout, budeme platit hodně za účty. Dobře, babi, opravím to, až přijedu. Tak jo, děkuju ti. Za hodinu budu u tebe, jo? Měj se hezky. Těším se, ahoj. Pa. Co jsem to jenom chtěla? Asi uklidit věci po snídani. Kolik je hodin? Asi už je ráno, když jsem vstala. Kde jsou ty hodiny? Byly tu. Přímo tamhle na zdi. Někdo je musel sebrat. Určitě to byla Jana. Často se na ně tak dívala, když tu byla na návštěvě. Už ji sem příště nepustím. Napila bych se. Kde mám nějakou vodu? Půjdu si zapnout televizi. Haló? Kdo je tam? Co jsem to jenom chtěla? Asi si pustím televizi. Kdy jsem naposledy zalívala kytky? Mohla bych si pustit telku, třeba tam bude něco zajímavého. Jsem tak nervózní. Je všechno nachystaný. Snad jsou ty šaty vyžehlený. A kde jsou? Šaty jsem chtěla najít. Tady jsou. Musím se obléct. Za chvíli jsou tady. Super, teď už jenom najít Josefa.
kde jen je? A kde jsou všichni? Teď už to má začít. Měla bych jim zavolat. Haló, kde jste kdo? Za chvíli má začít svatba a nikdo tu není. Jaká svatba, mami? No přece moje. A proč mi říkáš mami? Můj syn je na hlídání, Josef ho přiveze. Cože, já jsem tvůj syn. Ale nevykládej nesmysly. Ty nemůžeš být můj syn, tomu je 5 let. A kde je Josef? Přijde zase pozdě. Mami, tata s náma tady už přeci několikrát není. Je ti dobře? Nedělej ze mě blázna. Přece snad vím, že se dneska vdávám. Já jsem teď v práci, ale hned za tebou přijedu, jo? Vydrž. Tak dobře, počkám tu na tebe. Haló, kde jste kdo? Josefe, jsi tu? Co jsem to chtěla? Jsem tak nervózní.